Já to nebudu protahovat, pane Louka. Jednalo by se o svatbu. My máme takovou starou, aby se tak řeklo, tetu, no. No ne, pane Broš, já se ženit nehodlám a se starou tetou už vůbec ne. Ta teta je Ruska. No a ještě ke všemu Ruska. Ale tady nejde o tetu. Ta teta má neteř. Ani neteř, pane Broš. Pane Louka, byla by to fingovaná svatba. Ne, pane Broš, já jsem proti jakýmkoliv svatbám, opravdu.